Video číslo 3 a pokračujeme v naší aplikaci Jednoduchý seznam osob. V našem kurzu píšeme mobilní aplikaci. Pokročíme dál a upravíme naši aplikaci tak, že bude načítat dynamický obsah z tabulky Google, to znamená v Google Sheet. A já tady mám náhled skutečných dat. Vytvořil jsem jednoduchou tabulku se záhlavím příjmení, jméno, e-mail, telefon. A tentokrát jsem tam vyplnil jiné informace. Ještě upozorním na to, že je rozumné pojmenovat nebo přejmenovat ten list, třeba tak, jak vidíte tady dole, osoby. On se standardně jmenuje list mezera 1 a ta mezera by nám dělala problémy, takže přejmenovat třeba takto osoby. A využijeme bezplatné služby tady na této adrese. Prvně teda provedeme registraci, chce to účet Google, který samozřejmě, pokud máme už tabulky Google, tak takový účet už máme. A po zaregistrování najdeme tlačítko, tady to zelené New API from Sheet. A v dalším kroku tam vložíme adresu toho našeho dokumentu v tabulkách Google až po poslední lomítko. Za tím lomítkem by mohlo být něco jako View nebo Edit nebo Share nebo něco takového. Takže celou adresu až po poslední lomítko. Tady není vidět celá. No a ve čtvrtém kroku se vlastně vytvoří ta naše služba, ten API kód, který tady vidíte, část jsem zneviditelnil. No a potom v tom našem REPLu, repl.com, tam, kde pracujeme na té evidenci osob, tam použijeme na příslušném místě tady tento atribut data.stein.url a teď tam bude ta adresa toho API kódu, který jsme zjistili v předchozím kroku. To byl tady tento. A ještě musíme ale přidat lomeno a název toho listu, v mém případě osoby, tak jak jsem ukazoval, že jsem přejmenoval ten list na osoby. A konkrétně tam, kde to použijeme, to bude v tom T-body, čili v těle té tabulky a tím se nám načtou ta příslušná data. Ono samozřejmě je potřeba zařídit ještě něco jiného, přilinkovat dva skripty, dva javascriptové soubory. To už jsem všechno nachystal v tom REPLu, takže pro nás jenom tahle věc navíc. No a tady mám potom náhled. Na levé straně jsou ta data z tabulky Google a na pravé straně už je ten obsah načtený v té naší aplikaci. To znamená, tak jak si ta data nachystáte v tabulkách Google, tak se vám načtou v té mobilní aplikaci na tom telefonu. No a adresa je velice jednoduchá. Jediné, co se od minula změnilo, že máme na začátku trojku. Trojka, pomlčka, evidence osob. Takže když si zase zapíšete tuto adresu v Chromu a přijdete na ní, tak tam bude tlačítko Fork, kterým skopíruje ten projekt do svých a můžete ho upravovat. Tohle je ta služba, kterou budeme používat na té adrese a bezplatná verze nám nabízí 5000krát za měsíc načíst ta data a můžeme mít na listu až 200 řádků, což pro takovou menší aplikaci stačí úplně bez problému. Mají tady i dobrou dokumentaci. Trošku se to týká věcí kolem programování. My ještě neprogramujeme nic, takže nás by zajímala až tady tato část. Ta poslední, kde je vysvětleno, co se má přilinkovat, to už jsem udělal,
a jakým způsobem se zobrazí data z té tabulky Google. A v zásadě jde o to, že se název toho sloupce zapíše do složených závorek, do dvojitých složených závorek. A tohle už je ten náš projekt s tou trojkou, tři evidence osob, trojka, a zase tady mám dva identické soubory. Ten druhý teda pro případ, že by se nám v tom originále něco nepovedlo. A tady je ten náš obalující kontejner, ten div, ve kterém je tabulka a hlavička zůstala úplně stejná, bez změny. A tělo té tabulky, když se podíváte, tak zdánlivě ho tvoří jeden jediný řádek a místo těch vlastních dat je v té první tabulce, v té první buňce, v těch dvojitých složených závorkách příjmení, pak v té další jméno, e-mail a telefon. A tady v této části, ty body, tady máme právě odkaz na tu naši službu. To znamená, tam budeme vkládat tady tento kód a nezapomeňte, že když ho skopírujete z té služby Stein, že musíte ještě přidat lomítko a název toho listu v tabulce Google. Takže sem, když ho potom vložíme, já to tady nemám, abych ho nezveřejňoval, a tak potom jednoduchým způsobem vlastně načteme tu aplikaci a ona nám načte ta dynamická data. A já teda to nemám samozřejmě, takže vlastně nemám co ukázat, ale na začátku jsme se bavili o tom, že je to webová nebo mobilní aplikace. Teď na tom vlastně zdánlivě nic mobilního není. Nicméně, když si potom tady tuto adresu napíšete v telefonu nebo v tabletu s Androidem, načtete a tady v tom prohlížeči Chrome budou nahoře někde tři tečky, takové to menu, tři tečky. A zobrazíte menu a bude tam nějaká položka, přidat na plochu nebo něco podobného. Tak to zvolíte, přejmenujete a uloží se vám odkaz na tuhle stránku. To znamená, že potom vám přibude na ploše další ikona, která bude vést tady na tuto naši stránku a pak jste schopni ta data načítat dynamicky podle toho, jaký je obsah té vaší tabulky Google. No, tak snad to bylo teda srozumitelné a těším se u dalšího videa. Na shledanou.